číslo 25, Jan Lašák. A v českém dresu číslo 32, Roman Čechmánek. Alebo jinak majitel kompletnej sady medailí z mistrovství světa v hokeji a zároveň majster České a Slovenské republiky. A na straně druhé olympijský vítěz, trojnásobný mistr světa a šestinásobný vítěz extraligy. Ještě jednou brankáři Jan Lašák a Roman Čechmánek. Číslo 60, další z brankárov Karol Kryžan. A s číslem 72 Dušan Salfický. Alebo jinak ještě mnohonásobný slovenský reprezentant a jediný brankár, kterému se v švédské lige podarilo jako brankárovi sjetit dva góly. A na české straně bronzový medailista z olympijských her, dvojnásobný mistr světa a dvojnásobný vítěz extraligy. Dámy a pánové, Karol Kryžan a Dušan Salfický. Číslo 17, Lubomír Višňovský. Dámy a pánové, ještě jednou číslo 74, Ladislav Černý. A číslo 55, Jaroslav Nedvěd. Ladislav Černý, zvolenský bombardér a zároveň hráč, který je takisto držitelem titulu majstra světa z roku 2002 v Göteborgu. A dvojnásobný vítěz extraligy a zároveň i mistr Slovinska. Ladislav Černý a Jaroslav Nedvěd. A tady jsou s číslem 44 Andrej Sekera a s číslem 2 Lukáš Krajček. Ivan Andrej Sekera, nedávno čerstvý důchodce, ale v NHL má odohratých viac ako 880 zápasov, mnohonásobný slovenský reprezentant. A na straně Česk, dvojnásobný mistr extraligy s Třincem, s 328 starty v NHL. Další dvojce, Andrej Sekera a Lukáš Krajček. A tady jsou s číslem 34 Milan Jurčina a s číslem 87 Jakub Nakládal. Ale je to opět mnohonásobný slovenský reprezentant a v podstatě tak trošku, než odišel do hokejového důchodku, byl doma i v tomto stánku mnohonásobný hráč HC Sparta Praha. A na české straně bronzový z mistrovství světa z roku 2012. Mistr s Pardubicemi se zkušenostmi z NHL. Dámy a pánové, Milan Jurčina a Jakub Nakládal. Číslo 56, Ivan Majeský a s číslem 5, Libor Procházka. Ivan Majeský, opět mnohonásobný slovenský reprezentant, okusil ligu v České republice, mnohonásobný. Mnohokrát nastupoval samozřejmě ve švédské, fínské a dalších evropských ligách. Opora slovenské modré čiary. A na straně Česka olympijský vítěz, mistr světa a československý juniorský mistr Evropy. 56 Ivan Majeský a s číslem 5 Libor Procházka. A jsou zde další dva s číslem 77 Lubomír Sekeráš a s číslem 25 Václav Varaďa. Mnohonásobný slovenský reprezentant, majitel stříbornej medaily z Petrohradu v roku 2000, zahral si aj v NHL, Minnesota Wild. Úžasný chlapík, který stal při zrodě samostatného slovenského hokeja. A na české straně dvojnásobný mistr světa, finalista Stanley Cupu a čtyřnásobný vítěz extraligy. Ještě jednou s číslem 77 Lubomír Sekeráš a s číslem 25 Václav Varaďa. Číslo 20 Richard Zedník. A s číslem 20 v českém dresu Jaroslav Bednář. Fantastický kanonier Washingtonským Capitals a mnohonásobný slovenský reprezentant. A na straně Česka stříbrný z roku 2006 olympiády, mistr Ruska a mistr extraligy a dvojnásobný mistr Švýcarska. Dámy a pánové, Richard Zedník a Jaroslav Bednář. Číslo 79, to je Marek Uram. A s číslem 19, Jiří Tlustý.
Myslím, že v tejto chvíli napriek tomu, že ide o slovenského reprezentanta, na Južnej Morave neostalo ani oko suché. Toľko zápasov, koľko odohral za znojemských Orlov, tento pán, hádam, nemá nikto iný. Víč dnes 440 zápasov v NHL, 13 draftu a bronzový na mistrovství světa do 18 let. Ešte jednou s číslem 79 za Slovensko, Marek Uram, a s číslem 19, Jiří Tlustý. Číslo 63, Lubomír Vajíc. A s číslem 27, Jan Hlaváč. Prezývaný z Spišskej Bure, absolutná raketa, ktorého draftoval Vancouver, mnohonásobný slovenský reprezentant. Dvojnásobný mistr světa, mistr extraligy se Spartou a více než 430 startů. Dámy a pánové, ještě jednou za Slovensko Lubomír Vajíc a za Česko Jan Hlaváč. Číslo 37, Petr Podradský, a s číslem 22, David Moravec. Petr Podradský odskúšal mnoho svetových líg, ale najradšej sa cíti doma na Slovensku, mnohonásobný slovenský reprezentant, spolieha sa na jeho mladosť a ešte stále poriadnu dravosť. A v českém dresu olympijský vítěz, dvojnásobný mistr světa, dvakrát stříbrný s Vítkovicemi. Ještě jednou za Slovensko Petr Podradský a za Česko s číslem 22 David Moravec. S číslem 19, dámy a pánové, Rastislav Pavlikovský a s číslem 17 Jaroslav Hlinka. Rastislav Pavlikovský, veterán, ktorý okúsil takisto mnoho, špeciálne severských líg. Zahral si vo Fínsku, zahral si vo Švédsku, ale v prvom rade je držiteľom titulu majstra sveta z Göteborgu v roku 2002. A na českej strane tež mistr sveta a hlavne čtyřnásobný mistr extraligy se Spartou. S číslem 19 Rastislav Pavlikovský a s číslem 17 Jaroslav Hlinka. Pripravený už číslom 17, Ladislav Nať. A s číslem 75, Tomáš Vlasák. Číslo 27, Ladislav Nať, viac ako 435 zápasov NHL. Jeden z najlepších skórerov Arizona Coyotes, v tom čase ešte Phoenix Coyotes a držiteľ samozrejme viacerých medailí z majstrovstiev sveta. No a na českej strane trojnásobný mistr sveta, semifinalista svetového poháru a mistr extraligy z Plzní. Ešte jednou za Slovensko 27 Ladislav Nať a za Česko číslo 75 Tomáš Hlasák. Číslo 24 Žigmund Palfi. A s číslem 21 Robert Reichel. Hviezda posledných ročníkov federálnej extraligy, hviezda LA Kings a NHL vo všeobecnosti, umelec na lade, ako o ňom povedal trenér Andy Murray. Olympijský vítěz, trojnásobný mistr světa, semifinalista světového poháru a člen síně slávy Mezinárodní hokejové federace. Ještě jednou za Slovensko Žigmund Páfy a za Česko Robert Reichel. Číslo 33, Peter Pucher. A s číslem 9, David Výborný. Ak sme spomínali znojemských fanúšikov, tak teraz nemôže ostať ani jedno znojemské oko suché. Obrovskú stopu zanechal tento slovenský reprezentant práve v tomto juhomoravskom meste. Nech sa páči. Bronzový olympijský medalista, pětinásobný mistr světa, mistr Československa i Česka se Spartou. Ještě jednou za Slovensko Petr Pucher a za Česko David Výborný. Číslo 82, Tomáš Kopecký. A v českém dresu s číslem 85, Petr Klíma. Majiteľ Stanley Cupu s Detroitom, neskôr hráč Chicago Blackhawks, množstvo atraktívnych zápasov NHL aj za slovenskú reprezentáciu. No a na českej strane dvojnásobný mistr Československa, více než 780 zápasov v NHL a především vítěz Stanley Cupu s Edmontonem, za Slovensko 82 Tomáš Kopecký a za Česko 85 legenda Petr Klíma. Číslo 41,
Richard Lindner. A číslo 23, Milan Hejnok. Richard Lindner, mnohonásobný slovenský reprezentant, množstvo odohraných zápasů aj v NHL. Najpamätnejší bol jeho nájazd proti Švédsku v semifinále v Göteborgu 2002. Olympijský vítěz, vítěz Stanley Cupu a majitel Morris Richards Trophy pro nejlepšího střelce kanadsko-americké NHL. Číslo 41 za Slovensko, Richard Lindner. A za Česko 23, Milan Hejnok. Číslo 26 slovenského týmu, to je Michal Hanzus. A číslo 26 v českém týmu, Patrik Elias. Michal Hanzus, absolutní pilier při všech úspěchoch Slovenska na mistrovstvích světa. Či to byl rok 2000, 2002, 2003, alebo potom 2012. Dvojnásobný vítěz Stanley Cupu, bronzový z olympijských her, dvojnásobně bronzový z mistrovství světa a ikona New Jersey Devils. Ještě jednou za Slovensko Michal Hanzus a za Česko číslo 26 Patrik Elias. Teraz tu máme bratskou dvojicu, číslo 81 má Marián Hossa. Číslo 88, jeho brat Marcel Hossa. Marián Hossa samozřejmě člen Sieně slávy NHL. Muž, který odohral obrovské množstvo, obrovskou porciu zápasů a v neposlednom rade získal aj 3 Stanleyové poháre. Jeho brat Marcel takisto má odohratý množstvo zápasov v NHL. Zaujímavosťou je, že hrával v útoku aj s Jaromírom Jágrom a dokonca v KHL získal titul najlepšieho strelca. Marián a Marcel Hossa. A je na čase přivítat reprezentanta Česka s číslem 93, pan Petr Nedvěd. Dvojka draftu z roku 1990, stříbrný na olympijských hrách, bronzový na mistrovství světa. Ještě jednou přivítejte s číslem 93 Petra Nedvěda. Last but not least, číslo 17, Lubomír Višňovský. A s číslem 68, Jaromír Jágr. Lubo Višňovský, takisto majitel kompletnej kolekcie medailí z majstrovstiev sveta, fantastická kariéra v NHL. Výnimočný, rychlý a odolný obránca. No a na druhé straně nejlepší z celé světové historie. Olympijský vítěz, dvojnásobný mistr světa, pětinásobný vítěz Art Ross Trophy, majitel Hart Trophy. Dámy a pánové, Lubomír Višňovský a já.